Tohle bude to nejvíc vouk video, co jsem kdy v životě udělal. Každopádně dneska se podíváme na nějaké věci, které se píšou v knížkách hory potravy, které nezestárly tak úplně dobře. Číslo jedna jsou lektvary lásky. Jsou dost sporné, nutí osobu dělat něco, co nechce, ať už s opačným nebo stejným pohlavím. Viděli jsme, jak Romilda Vejnová zkoušela použít lektvar lásky na Harryho a ten se musel aktivně vyhýbat tomu, aby mu jej někdo nepodstrčil. Podle mě jsou lektvary lásky horší než věci, co máme v mudlovském světě, jako nějaký látky, co se hází do pití v klubu a tak, prostě tyhle ty nechutné věci. Do Problém je v tom, že silný nápoj lásky dokáže vyložně vyvolat nějakou posedlost tím daným člověkem. Au, za co to bylo? To není vtip! Já ji miluju! No fajn, tak ji miluješ a už jsi s ní mluvil? Ne. Když se podíváme ještě k tomu třeba na rodiče Voldemorta, Meropa Gontová z nejvyšší pravděpodobností podstrčila tomu Redlovi staršímu lektvar lásky a ten si ji pak proti své vůli dokonce vzal. Spal s ní, Bůh ví kolikrát, a splodili dítě, které nikdy nechtěl. A to dítě ho pak taky nakonec zabilo. Takže jo, lektvary lásky nejsou nic fajn a v dnešní citlivé době nezestárly úplně dobře. Číslo dva, moje oblíbený, moje nejoblíbenější možná, je uh, fat shaming. V sérii je hodně fat shamingu, který se dnes moc nesouzní s tím, jak vnímáme a mluvíme o lidech s nadváhou. Nebo aspoň na internetu soukromě je to asi trošku jiný, co si budem, že jo? Harry otevřeně zesměšňuje Dudleyho kvůli jeho váze, Hagrid si z Dudleyho dělá legraci, že je tlustý jako prase a Fred s Georgem využívají toho, že je Dudley nenažranej, a doufají, že se tak zvyší pravděpodobnost toho, že Dudley s karamelu jazyk jako jeli to, což se taky nakonec stane. Rowlingová také Dudleyho často, nebo Vernona často popisuje, oba dva vlastně, že jsou uh, tlustý tak, jako jsou vysoký, nebo jako jsou takový asymetrický, jak říkáme tady v Česku. A kromě Vernona a si Rowlingová často ráda dělala strandu z váhy March, nebo taky Ambridgeové, o které říká, že je tlustá, ropuchovitá a má takový čtvercovitý tvar. Asi nejhorší pro dnešní citlivé uši je to, že veškerý tenhle ten fade shaming slouží jako komická vložka. Opravdu to díky tomu nezestárlo tak dobře. Dřív to mělo za úkol rozesmát čtenáře, ale dnešní lidi se tomu bohužel už moc nesmějí tenhle ten třetí bod se vztahuje hlavně uh, pro originální verzi, tudíž v angličtině, protože v češtině to bylo přeložené jako skrček nebo jako mrňous, což není úplně jako skrček, jako skrček je asi blbý, ale myslím, že tam bylo, že jsou ty prváci mrňaví, hned vám o tom povím. Jde o pouští slova midget. V knize několikrát padne slovo, které je dnes považováno právě za urážlivé pro osoby malého vzrůstu. Při opakovaném čtení série můžete narazit na pasáž, kdy si řeknete, že to není úplně dobrý v dnešní době. Ve Fénixově řádu Ron řekne, hele, skrčci. A myslí tím sám jako prefekt, tak myslí prváky. A nevěří tomu, že dřív oni sami byli takhle maličtí. Samozřejmě Hermiona ho hned okřikne a opraví ho, že to jsou prváci a takovéhle věci. Každopádně Ron jim říká skrčkové, anebo mrňousové, víc nejsem úplně jistý. Číslo čtyři jsou skřeti. Tento vot už se dlouho řeší, a to nejen mezi fanoušky, ale také mezi odborníky na literaturu. Skřetí jsou jasným zobrazením stereotypu o židech. Jí jsou lakomí, nevěrohodní a často vás podrazí. Knihy je popisují jako takové, protože jsou skřeti stejně jako se židům stereotypně přisuzují vlastnosti kvůli jejich židovství. Což byl známý argument jakého rakouského malíře. V Harry Potter filmech se tento antisemitický stereotyp ještě zhoršil. Skřeti mají velké nosy, což je další stereotyp spojený s židy. K tomu všemu vypadá podlaha v Gringotově bance jako Davidova hvězda. Aby bylo jasno, tohle není problém specificky Rowlingové. Ve folklóru jsou skřeti zobrazováni jako podrazáci a zloději. Bohužel mnoho příběhů, včetně Harryho Pottera, teď kvůli tomu působí antisemiticky. I když teda Možná to z toho jenom Vogue Culture udělal, ale názor asi nechám na vás. A když už mluvíme o skřetech, číslo 5. Zobrazení otroctví. Otroctví domácí skřítků je v sérii sporné téma. Hermiona aktivně bojuje za práva domácí skřítků skrz svoji organizaci Spožus. I když je otroctví velmi vážné téma, Rowlingová ho používá jako komickou vložku. Hermionina snaha je všemi zesměšňována a stává se z toho běžný vtip. Přičemž Lidé její boj za osvobození otroku jednoduše ignorují a tohle nedělají jen zlí lidé. Ve skutečnosti to jsou často dobré postavy jako Ron, Fred, George, Hagrid a skoro všichni z Nebelvíru. Používat boj proti otroctví jako vtip rozhodně nezestárlo dobře. Myslím, že filmaři si to uvědomovali, protože celou tuto dějovou linii z filmu vynechali. I když teda Mike Newell, režisér čtyřky, fakt neměl vůbec žádný zájem o Harry Potter jako takovýho, o tom jsem přesvědčený, takže spíš prostě to byla další věc, co vystřihli a byli mu to jedno, ale zase zpátky k tématu. Mimochodem taky bude zajímavý, jak se ze vším, co tady zmiňuji, popere nová seriálová série, protože ta už se prostě točí úplně v jiný době a jsou povolený a zakázaný v úzovkách jiný věci a taky jsou tolerovaný jiný věci, nebo spíš nejsou tolerovaný. No, myslím, že se za rok můžeme těšit, nebo za dva vlastně už až teda bohužel. Číslo 6. Darsliovi. Harry je fyzicky i psychicky zneužíván Darsliovými až do extrémního stupně, který bychom mohli nazvat dětským zneužíváním. Kromě toho je Harry často podvyživený až na pokraji vyhladovění. V reálném světě by se okamžitě zasáhlo, pokud by někdo věděl, co se děje a zajistilo by se, aby se to už nikdy neopakovalo. Kdyby sociální pracovník zjistil, jaké podmínky panují na čísle 4, v Kvikálkově, Harry by určitě byl odebrán od své tety a strýce a umístěn do péče. Kdyby někdo věděl, co se děje, bylo by logické Harryho z té situace vzít. Jen jedna osoba o tom věděla a nic neudělala. Albus Brumbál. Ten samozřejmě věděl, jak špatné to bylo, protože mu paní Figová dávala informace o všem, co se děje a přesto nezakročil a nechal to probíhat. Očividně měl důvod, proč Harryho u nechat. Aby zajistil ochranu jeho samého. Můžete argumentovat, že Brumbal konfrontoval Darsliovi, ale to bylo až poté, co byl Harry téměř dospělý a už trávil s Darsliovým jen málo času. Tedy příliš málo. Příliš pozdě, pokud se ptáte mě. Typoval bych, že kdyby Rowlingová tuto sérii psala dnes, určitě by omezila, jak moc dětského zneužívání Harry skutečně prožil. Číslo 7. Věk Kruma a Hermiony. Viktor Krum a Hermiona Grangerová spolu začaly randit během ohnivého poháru a nebylo to jen o občasném setkávání. Viktor je spíš lesní typ. <laughs> říct, že není právě nejvýřečnější. Skutečně se dostali do fyzické intimity. Podle Ginny je to v pořádku, dokud si neuvědomíte, kolik jim bylo let. Krumovi bylo 17 nebo 18, což je dospělý a Hermiona sotva oslavila 15. narozeniny. Narazili jsme na situaci, kdy Krum byl dospělý a Hermiona nezletilá. A tudíž Krumovo jednání nebylo úplně v pořádku. Tohle taky nezestárlo úplně dobře. To poslední jsem si nechal nakonec, protože to opravdu bolí a to je věc, která mě opravdu, jako fakt je to otravný. Ale číslo 8. Nedostatek LGBTQ plus postav. Rowlingová sice udělala albu se Brumbála Gayem po vydání poslední knihy a na tuto skutečnost navázla při psaní filmu Fantastická zvířata, ale v sedmi knihách není ani zmínka o jediné homosexuální postavě. V dnešních médiích má prakticky každá velká frančíza alespoň jednu gay postavu a pokud ne, je to považováno za problém. Což mimochodem je podle mě ten pravý problém. Vím, že je to téma, které vyvolává hodně debat. Někteří s tím souhlasí, jiní jsou proti této nové tendenci v médiích. Faktem však je, že kdyby bylo těchto sedm knih psáno dnes, jak jsem říkal, mnozí by kritizovali jejich nedostatek gay nebo transgender postav, což je důvod, proč říci, že série nezestárla dobře v tomto ohledu. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte vy. Jsem si jistý, že mnozí z vás budou mít co říct k některým nelik všem věcem, které jsem tady zmínil. Každopádně tohle je pro tohleto video všechno. Já vám moc děkuji, že jste se dívali. Sledujte mě na, na, Instagramu, můžete dát odběr, spousta z vás neodebírá, můžete dát like a tak podobně. Sledujte mě na Instagramu, na TikToku a taky sledujte Legal Stores a světkouzo.com, na který můžete nakoupit se slovovým kodem i 10 pro 10% slevu z celé vaší objednávky. Díky moc, mějte se krásně, napište mi, že vouk je bullshit, protože já to vím, ale chci si to přečíst. Mějte se krásně a u dalšího videa opět. Naschledanou.